Lady a Tramp, Trumpova pohádka. Byl teplý jarní večer, na obloze se právě chystala vyjít první hvězda a štěňata Trampa a Lady už měla dávno spát. Ještě pohádku, tati, prosil Skemp. Tramp zakoulel očima. No, řekl. Tak dobře, ale jenom jednu. Už jsem vám někdy vyprávěl o tom, jak jsem poprvé ukradl klobásu? Zeptal se. Trampe, varovala ho Lady, která byla uvelebena na druhém konci obývacího pokoje. Ta historka není vhodná pro děti. Ale ano, tati, vyprávěj, přemlouval ho Skemp. No, slovo ukrást není nejvystižnější, ujistil Tramp Lady. A z toho příběhu vyplývá morální ponaučení. A s těmito slovy se pustil do vyprávění. Tak, tenhle příběh se přihodil kdysi dávno, když jsem byl ještě malé štěně. Tehdy už jsem ale bydlel sám ve velkém městě. Doufám, že si vy štěňata uvědomujete, jaké máte štěstí, že žijete tady v tom hezkém domě společně s Jimem, Pusinkou a jejich dítětem. Váš starý táta ale takové štěstí neměl. Měl hodně přátel, to ano. A užili si spolu legrace. Ale lhal bych, kdybych řekl, že jsem neměl skoro každý den hlad. I když jenom málo. Jednou jsem byl obzvlášť hladový. A tak jsem nasával všelijaké lákavé vůně. Kdyby někdo smažil slaninu kilometr daleko, mohl bych vám říct, kolik má proužků. Takže si dovedete představit, jak mě zaujala jistá kořeněná vůně, vycházející z uzenářství. Šel jsem tedy přímo za nosem, který mě zatím nikdy nesklamal. A takže ano, byl tam tác plný klobás, ze kterých se ještě kouřilo. Představíte si to. A ty jsi vyskočil a všechny zhltnul, že jo? Přerušil ho Skemp. Ty jsi pašák, smál se Tramp, ale tak to nebylo. Nezapomeň, byl jsem malý, nedosáhl jsem na tác. A tak jsem musel přemýšlet, jak se té klobásy zmocnit. Když tu najednou vyšla paní s dítětem v kočárku dovnitř. Nejdřív jsem se rozlobil. Konkurence. Ale potom jsem si všiml, že je celý kočárek posetý drobky. Řekl jsem si. To by mohlo být ono. Tomu dítěti očividně všechno vypadne z ruky. Takže když ta paní podávala dítěti klobásu, pochopitelně ji upustilo a klobása dopadla přímo do mé nastavené tlamy a byla výborná. Ukončil Tramp příběh. No vidíš, Lady, řekl Tramp s úsměvem, že to nebyla žádná krádež. A jaké ponaučení z toho prosím tě vyplývá? Zeptala se Lady. No to je přece jasné, na dobré věci si musíš umět počkat,